Tak jo, takže čauko kokauko, lulusáci, vítejte u prvního vlogu. Chystáme se právě z Vídně odletět do Arménie. Tato zpráva je pro všechny naše homies a milované, že jsme v pořádku zatím a až boardnem, tak dáme vědět víc. Tak zatím ahoj. Dámy a pánové, právě čekáme na boarding s Johnem Lennonem a máme spoustu polštářů, takže doufujeme, že to bude dobrý. Přejte nám štěstí. Přátelé, a jdeme tunelem na vycucávání lidí přímo do Arménie. S menší časovou prodlevou. Zatím s Bohem. Vítejte v Asii, pánové. Já vítám vás. Co to tu smrdí? Nevím, a je to pěkně hnusný. Jdeme se na cimky a auto, čau. Dámy a pánové, jsme v Arménii. Jsme v Arménii. Dáme místo, kde spát. Nedaří se to. Je to tady děsivý. Ne, není to děsivý. Je to v pohodě. To zvládnem. Tak jo, je 11:45 ráno v Jerevanu. Spali jsme se v autě před random blokem prostě domů. Zatím je Arménie špinavá a ošklivá. A hlučná. A smradlavá. A smradlavá. Ale doufáme, že se to všechno změní, až se dostaneme do hor a dál od civilizace. Krištof má business hovor neodkladný, takže jsme našli nějakou restauraci, dali jsme si snídaníčku, kafičko. A všechno bude skvělý a všechno bude dobrý. Doufejme. Chceš něco zkázat? Chtěl bych zkázat všem svým homies, že to bude dobrý. Bude to skvělý. Jdeme do muzea geologie a do historického centra. Očekávejte další informace. S Bohem. Přátelé, právě jsme dojeli naprosto úžasným jerevanským metrem do historického centra Jerevanu. Nacházíme se na této nádherné stanici. Je to super. Rozhodně lepší experience než doteď, takže budeme Tak jo, tak ahoj kamarádi, vítejte u dalšího dílu, kde se podíváte za náma do Arménie. Právě jsme v Arménii a tohle jsou arménské schody. Tak jo, ahoj přátelé a kamarádi. Nacházíme se téměř na vrcholku těch schodů z minula a jsou tu opravdu pěkné sochy, zatím nejlepší, co jsme viděli. Jsou krásné. A zhruba co každých 20 schodů byly nějaké, ale tyto jsou nejlepší. A tamhle tím směrem, když se podíváte, přátelé, najdete Ararat se svými 5100 metry. Neuvěřitelné. Teď tam otoč tu kameru, prosím. Jak se to otáčí? Ty se musíš otočit. Vidíte ho? On není moc vidět, je v parnu. Já ho nevidím. To nevadí, je tam. Někde tam je. Přiložíme fotografii. O, tady je. Je tam. Přátelé, vítejte zpátky u našeho dobrodružství. Právě se nacházíme u matky Arménie. Je tady nahoře. Má velký meč. A je skvělá. Jo, je to tady moc hezké, jsou tady tanky, jsou tady stíhačky. Je tady hrob neznámého vojína s věčným plamenem a v pozadí hora Ararat, stále přítomná. Teďka jdeme do geologického muzea, takže zůstaňte s námi. Čau. Daj, hrabošík. Dbaj. Hell yeah. Právě jsme se dostali přes Jerevan až k našemu hotelu Manua. Borci právě šli zařizovat pokoj a hlídám káru.
a ukážeme vám, jak to tam bude vypadat. No, byl to takový low costek, ale myslím si, že ještě docela v pohodě. Lidi tady jezdí jak absolutní hovada. S evropským stylem řízení to nemá vůbec nic co dočinění. Jsem rád, že stále žijeme, ale snažím se. Zdar. Čau, takže teď jsme přijeli na hotel, máme tady pro sebe celý krásný obří pokoj, 2 postele a 1 gauč. Na něm jsme teď všichni. Na něm jsme teďka všichni. A tulíme se. Mazlinkáme se. A teďka si půjdeme možná objednat jídlo, nebo na jídlo půjdeme. Asi spíš objednáme. Asi se spíš objednáme. A máme pivo. Máme dlížán, Ararat a žatecký gus. České zahraniční pivo. Cože? Já taky jsem měl šťávu se 100% kokem. Což je docela fajn. Přátelé, krásné dobré ráno z Jerevanu. Sedíme momentálně na pokoji. Ukážu vám zbytky naší snídaně. Vidíte naši blikající koupelnu a zuzaňáka. Děkuji. Pohodě. Už jste viděli dost. Ano, za chvíli vypadneme, míříme do obce jak se to jmenuje? Garny. Tam je nějaký takový panteon. Svatýně a Soutězka. A odtamať pojedeme na Sopku, kde vyšlápneme nějakých 600 metrů. Vyzkoušíme, co s náma dělá 3000 a uvidíme. Takže zatím čau. Tak jo, ahoj kamarádi, vítejte u dalšího dílu Arménie. Jsme ve městě Grany a za náma jsou Činčové skály, kam se brzy vydáme. To tam krásně vidět. A teď se nacházíme na nějaké 5000 staré let památce. Projdeme si ji a zjistíme, o čem to je vlastně. Myslím, že 3500 let. Přátelé, právě jsme v arménské restauraci a dáme si všichni 3 překvapení od šéf kuchaře. Držte na palce a budeme se na vás těšit v dalším videu. Čau. Právě vylézáme po stěnách prastarého kláštera. Krištof hledá arménský holky na Tinderu. As usual. Čau. Takže dneska jsme viděli pár zajímavých památek a teďka se jedeme vyspinkat k jezeru. Co jsme viděli, Jožo? Viděli jsme garnašský klášter. Kolik? 1000 let starý? Hodně starý klášter. Z nějakého 5. nebo 6. století. 5000 let. Nevěřte jim. Koupili jsme si hroznové víno od paní. Dostali jsme oříšky. Dostali jsme kupu bonusů. Dostali jsme jabko bonus. Jo, dostali jabko bonus a dostali jsme oříšky bonus a dostali jsme $1 na svůj. Jo. Neměla na vrácení. A měli jsme pomé granátovou limonádu, kterou se nám pokusila prodat o 3000 dráž. Jo, a celkově stála 180 našich korun, takže levný to stejně nebylo. Život. Ok, přátelé, připluli jsme k jezeru. Tamhle vzadu je Miami Beach, možná uvidíte nápis. Asi ne. Je tady krásné, přečkáme zde noc. Nejsou tady pejsci, cítíme se tady docela v bezpečí, takže dáme večeři, pofelíme a jdeme spinkat. Takže se mějte hezky a zase zítra. Čau, kluci. Dobrou noc. Přátelé, chystáme se ke spánku. Nebo aspoň já. Zmohla mě
Já to nachystám, ať se potom ready jenom vlez. Chřipka, nebo teplota, nebo prostě plný nos. Já si budu muset vyčistit A- zuby. Jo, Ano, musíme si vyčistit zuby. Spíme do rána, dal jsem si Strepsil, Paralen. Snad bude líp, je to vlog, přesně tak. cool. Takže spíme u jezera a zítra se ozveme. Armenia Maja. Když to vstánu. Filipe. Já dneska spím v kufru. Já spím tady. Filip spí tam v kufru. A kde spí Krištof? Kde spíš, Krištofe? Kde spím? Já spím dopředu. Ano. Krištof spí dopředu. Poslouchám Armenia Maja. Armenia Maja. Ještě máme jednu funny story před spaním. Na dobrou noc, tak Na dobrou noc takzvaně, že kontrolovali nás tady stáli a tak jako jsme všichni vystoupili z auta, že se s nimi budeme bavit a ptal jsem se jako, do you speak English? A oni, no. A když to, a úplně jako, ptali se nás jako, co tady děláme rusky, nebo jak se nás ptali? Nemám zde ani. Oni mluvili rusky, no. Mluvili rusky. Tak co jsi řekl, co tady děláme? My zde stojíme. My zde A oni stajíme. A byli oni, jako- no jo. jako rovnou. A odjeli. Nice. Tak jo, dobrou. Krásné dobré ráno, přátelé. Arménie je právě 8 hodin a několik minut, nevím. Teď jsme se zbudili z jedné nejhorších nocí našeho života. A co ty, Krištofe, jaký na to máš názor? Jsem mocnej. Jo. Je nám všem, máme všichni rýmu. Je nám všem špatně, nebo špatně, prostě nedobře. A naše další kroky jsou nejasné. Ale to zvládneme. Vidíte to? Že to zvládneme. Jednou z našich léčebných strategií je jíst ruský Septonex. Ne Septonex. Strepsils. Je dobrý, je silnější než český. A šli zdroj oranžového zlata. Rakitník řešetlákovitý. Takže nazbírám do svého hrníčku a dáme si s klukama do nosu pořádně. Tak jako v opuštěných dálkách ostrovů Tichého oceánu dokázal přežít inženýr Cyrus Smith v románech Žila Verna, tak i my zde s bratrem jsme nazbírali léčebný rakitník. Když budeme mít celý hrníček, tak ho rozmačkáme a vypijeme. Takže zatím. Přátelé, právě projíždíme Diliánským národním parkem. Příroda je zde absolutně úžasná. Stále papáme naše oranžové zlato. A došlo mi, že jsem vám vlastně neukázal naše auto. Je to Hyundai Solaris. Ahoj Krištof. Ahoj Krištofe. Je v docela dobrém stavu. Asi v lepším stavu než většina aut, které se pohybují na arménských silnicích. Ale je vidět, že se s ním asi tady jezdilo, jak se tady s ním má jezdit, no. Před náma. Je nám dál špatně. Mně je trochu líp, ale kluku moc ne. Ale tohle je fakt nádherné. Tak přátelé, právě jsme na cestě do města Martuny. Možná jsou tady 2 města Martuny a my jsme se vydali k tomu špatnému. A to nevadí. Pojedeme dost blízko Azerbajdžánu. Chcípnem. Ne, doufám, že to bude v pohodě. Budeme informovat. Čau. Objedeme jezero Sevan, dost pravděpodobně, protože nemáme co jiného dělat. Takže přátelé, právě se nacházíme u Náhorního Karabachu. To, co můžete vidět tam za Jožem, to je Náhorní Karabach. Tam právě probíhá válka. Respektive už skončila, ale ještě nebyly podepsaný mírový smlouvy, takže v podstatě tam pořád probíhá válka.
A my jsme tady úplně omylem. Never go there. Přátelé, právě jsme dojeli do města Vartenis a svezli jsme někoho, o kom si myslíme, že byl dost pravděpodobně generál ze Sovětského svazu, teda aspoň se tak prezentoval a měl na sobě uniformu a tak. Takže buď jen hrozně dělal, anebo to tak bylo. Takže tak, jsme v Vartenis, dovez nás k nějakému obchodu, řekl nám, že je dobrý. Takže těšíme se, co nám toto krásné město přinese. Zatím. Ještě jednou, teď. Pan generál nám řekl, že tady se má údajně nacházet nejlepší magazín v Arménii. Můžete vidět, je tam toho velmi hodně. Měl pravdu. Měl pravdu. Právě jsme přijeli do města Martuny, je to vedle jezera Sevan, v podstatě jsme ho objeli celé dokola. Šulujeme v autě, přijeli jsme na takovou příjezdovku k tomu jezeru. Trošku jsme volízli spodek, když jsme se snažili dostat až k tomu jezeru, takže to necháme trošku dál a snad. Říkal jsi o generálovi? Jo, říkal jsem o generálovi, má vlastní storíčko, generál Tus. Tak jo, právě se nacházíme v blízkosti našeho kempu. Šli jsme trošku dál a objevili jsme toto. To je zatopená elektřina, která nikam nevede. A je to trošku bordel, ale je to krásně. A ten bordel. Tak jo, podařilo se nám udělat ohýnek na našem krásném ohništi a připravujeme se na grilování klobásky, kterou jsme si koupili za krásných 45 korun. A Krištof dospává v autě, dorazí určitě za moment, takže start. Tak jo, přátelé, uvařili jsme si rakitníčkový odvárek a grillujeme klobásku na ohni. Je to úžasné a krásné. Takže dobrou chuť a zatím čau. Krásné dobré ráno, přátelé. Dobré ráno. Já jsem se vyspal nádherně, kluci ne za stolik. Stojíme v podstatě tam, kde jsme včera zaparkovali, před nějakou tu vodárenskou stanicí. My jsme spali s Filipem v lese, když to spal v autě. Jaké to bylo, když to bylo? Bylo to hrozný, do toho jsem měl teplotu, takže to bylo ještě tím víc na píču. O půlnoci přišla siréna. Už si se začala řvát sirena. Já jsem to teda zaspal, ale... Jo a já jsem tady byl sám a Filip mi napsal, slyšel jsi to? Ty vole. No, takže... jsem mu nepřál. Jo no. Takže teďka jedeme do Greek Food na čajček. A uvidíme, tam naplánujeme naši další trasu. Takže zatím čau. Přátelé, právě sjíždíme silnici, která by se krásou dala dost pravděpodobně přirovnat Transalpině nebo takovýmhle silnicím, který jsme viděli v Rumunsku. A možná by i v něčem předčila. Byl to vlastně sjezd z kopečků dolů podél takových skal. Arménie je fakt nádherná. Absolutně ve všem. Ovečky. Cool. Chcete něco dodat, pánové? Je to nádherné. Ovečky. Přesně tak, ovečky. Tak jo, ahoj Michale. Zdravíme Michala a všechny naše milované. Zdravíme všechny, ale speciálně Michala. Rozhodli jsme se udělat takový malý vlogísek o tom, co vlastně v Arménii všechno je a co tu není. Co tu je? Krásné hory a příroda, krásné hroby, krásné retardéry, co 20 metrů. Rozbité silnice. Rozbité silnice, šílení řidiči. Co tu není?
čisto. Není to čisto. Není to čisto. Je to špína. Ale ne u silnic. Není to tak, jako když jdete do Řecka a vidíte prostě ty, jak tam házejí použité šprcky kolem cesty. Tady to není. Tady to prostě vezmou na skládku a spálí. Takže na jednu stranu to čisto je, ale na druhou stranu celá země smrdí. Ale ne, tak příroda nesmrdí. Okolo těch velkých měst to smrdí. Dobře, okolo velkých měst to smrdí. A taky ve velkých městech. A občas Občas je prostě na random. Ale tak je to krásné. Přátelé, právě jsme dorazili na hotel v Jermuku. Je to absolutně cool místečko. Vypadá to prostě jak average babuška domečem. Jo, je to tady super. Stalo nás to 12 000 dramů, což je asi 600 korun za 3 lidi. Je to krásné. Je tady sprcha. Je tady Krištof v posteli. Takže tak. A půjdeme někam na oběd. A pak dáme vědět, co dál. Právě se s Filipem nacházíme v lázeňském městě Jermuk. Jsou tady takovéto krásné postsovětské, vlastně sovětské, postsovětské bloky. Naproti drahými budovami hotelů zbudovaných. Ale je to krásně. Mají tady teplou vodu, tekoucí ze země. Myslím, že se tomu říká minerálka. A byla dobrá. Docela to zabralo na můj bolavý krk. Krištof spinká, dospává nemoc. A co nás tady čeká? Jsou tady nějaký díry v zemi, ze kterých teče ta teplá voda a dá se v nich koupat. Takže tam bychom se chtěli asi podívat, jestli to půjde. A budeme najít nějaký pozdní oběd, ranní večeři a bude skvělé. Tak zatím. Přátelé, kamarádi, jsme na pokoji, zalezlí pod dekou, je nám dobře, koukáme se na reely a teda mě je dobře, klukům ještě moc ne. Mně už to lepší, nemám teplotu. Mě hrozně. Ale mě už je dobře. Takže 4000 padne, je to jasný. Zdar. Hi besties. Právě spolu ležíme v postýlce a zahýbáme se, protože je tady pěkná zima a jdeme spolu koukat na YouTube. Takže se mějte hezky a dobrou noc. Hold still. Přátelé, dneska jsme spali na hotelu, jak už víte, takže jsme se hezky vyspali a je nám zase o trošku líp, i když to ještě není úplně dokonalý. Jožo je už asi úplně dobrý. A teďka pokračujeme do východního cípu Arménie. A co nám ještě řeknete k tomu? Jsou tady krásné hory, dlouhé silnice, nádherné zatáčky, pomalá auta, takže všechny přežijeme. To tak. Tady vidíte ty krásné hory, jestli to zaostří. Jezdí tady hodně vojenských aut, protože jsme byli dost blízko území okupovaným Azerbajdžánem. To, co můžete vidět před námi za hory, to je dost pravděpodobně už Irán, nebo spíš blížíme se k Iránu. Za chvilinku budeme překračovat hranici s Iránem a jedeme do Teheránu. Je to tak? Je to tak, jedeme do Teheránu. Tak jo, takže jsme se právě dostali zpátky do Jerevanu a tohle je menší tour našeho apartmánu. Je to tu šíleně pěkné. Jsou tady letky, jsou tady... Hustý, ono to na té kameře bliká. Anyway, my to nevidíme, pro nás to je krásně souvislé. A tady spíme já s Krištofem. Tady spí Jožo. Tady je kuchyň, prostě krásná kuchyň. Tady je bombonek, který je výborný. Asi jim dáme tip, jinak to vypadá venku, tak vypadá zbytek Jerevanu. A když jsme přišli tady do té ulice, tak jsme se trošku báli, protože to vypadalo... no vlastně, já to můžu prostě ukázat. No nějak, tohle je docela pěkný barák, ale zbytek je takový jakože plechy na střeše a takhle. My jsme byli celkem vyděšení, ale je tu krásně.
Čau přátelé, zdravím vás s Filipem. A třetí člen naší výpravy šel na rande s Arménkou. Takže jsme si tady s Filipem zbyli a já se dal do vaření špaget bolognese. A zjistili jsme jediné nádobí, co tady je, ve kterém se dá něco dělat, protože tady je úplně krásně vybavená kuchyně, jak jste určitě viděli na minulém videu. Ale jediná věc, co tady je tenhle ten malinkatej bodeček, ve kterém se právě míchá cibule a nic jiného tady není. Což je trošku no nic, ale my to nějak zvládneme, když tak uvaříme omáčku a to pak předáme tady do konvice na čaj nebo někam. Takže tady není žádná jiná mísa nebo něco. Takže čau. Krásné dobré ráno, besties. Je asi 11 hodin v Jerevanu. Ne, je 9:30. A nasnídali jsme se a Krištof se sprchuje, šel si po pátý. Filipo je pořád zle, takže si domluvil nemocnici, kde mu asi předepíšou antibiotika. Hovor do Českého stál zatím asi 300 korun. S pojišťovnou. Takže je to krásně. Já půjdu do muzea asi odpoledne a uvidíme, co bude dál. Tak papa. Tak kamarádi, zdravím vás z Jerevanu a čekám na Filipa. Přes hodinku šel do té nemocnice, aby mu předepsali nějaký ty antibiotika. Je to hezké, protože je dneska svátek jerevanský, slaví se jeho narozeniny každý rok. Jerevanu už je přes 2800 let, což je mazec. A jo. Uvidíme, co se bude dít dál. Kluci asi budou odpočívat, já chci jít ještě do pár muzeí. A dělám asi nějaký další vlogísek. Takže papa. Tak zdar s Filipem. Absolutně ho nevyléčili, předepsali mu v podstatě to, co si mohl normálně koupit v lékárně, a už jsme si to dávno koupili. Dostal jsem předepsaný Strepsils a něco na horečku, takže to, co jsem bral už. A zaplatil jsem za to 14 000 gramů. Jo, to je okolo 1000. Jo, zhruba. V podstatě. Dobré. No, momentálně procházíme po jerevanské tržnici. Je tady spoustu hezkých šperků a věcí, takže vybíráme dárky pro naše milované. To neříkej, nebudu vědět, že mi něco ne, nic vám nekupujeme. Nenávidíme vás a nic vám nedáme. Tak zatím papa. Čau kamarádi, právě jsme v muzeu araratské brandy a zaplatili jsme si prohlídku s testováním, s ochutnáváním, s tastingem. A stalo to asi 600. Přišli jsme pokladně a nejdřív vám paní řekla, že to stojí 10 000 za jednoho, tak to bylo jako, že OK, to je hodně. Pak jsme přišli a ona 10 000 2 tickets a my, takže je to polovinu levnější. A pak nám každému podal terminál s 10 000, takže dostalo původní cenu. Ale na 15 vteřin jsme byli velmi šťastní. Jo no, trošku nás potrolovali, tak zatím. Tak jo kamarádi, právě jsme se vrátili z naší exkurze do araratského muzea brandy. Je to ta brandy Ararat, kterou prodávají v Česku. A bylo to moc super, na konci byla ochutnávka, jsme lehce nadraní. Ani ne. Lehce. Já jsem velmi v pohodě. Tak já bych to odřídil zpátky. Odřídil bys to? Já bych to neodřídil. Takže se půjdeme projít a dáme si něco k papání. Na konci jsme seděli u toho stolu a povídali jsme si tam s nějakým Američanem z Denveru v Kolorádu. A týpek říkal, že teďka procestovával prostě Tadžikistán, Turkmenistán a tak, takže úplně mazec pokec a tak. Takže mějte se hezky a uvidíme se. Tak jo přátelé, zdravím vás z vrcholu jezera Kari. Vytuju se tady v takovém hotýlku nebo něčem takovém a zítra se vydám na výstup hory Aragat. Udělám to pouze za předpokladu, že tady naveznu nějaký lidi, kteří tam půjdou a já se k ním připojím. Kluci zůstali ve městě a já jsem tady sám, takže jsem v pohodě, je to tady hezký. Jsem na to
připravený výbavou. Takže není se čeho bát. Pokud zítra ty lidi nenaleznu, tak až mě to bude mrzet, se vrátím. Tak jo, tak papa. Tak jo, kamarádi, už se nacházím ve svém spacáčku. Nakonec musím spát venku, protože jsem si trošku neskontroloval stav mých peněz a mám jen 3000 dramů, což odpovídá zhruba 180 korunám. Takže jsem si lehnul vedle auta, mám tady docela závětří. Jsem ve spacáku, je mi teplo. A zítra posílám pusinku své rodině, posílám velkou pusu Páje a tak. A klukům na hotel samozřejmě. Tak zdar. Tak jo, je ráno. Po zbuzení jsem vyšel k jezeru a koukal jsem, jestli jsou tam nějaký lidi, k kterým bych se připojil. Viděl jsem dál 2 auta, tak jsem šel za nima, jestli jen to nahoru nejsou turisti, co neplánují jít nahoru. Ale vypadalo, že buď už vyšli, nebo spali v takový té střížce nahoře na autě. Takže jsem si řekl, že na to kašlu, ale že vyjdu aspoň tady na hřeben, který je v podstatě kousek od toho, kde jsem spal. Nevím, 20 minut, 30 minut pěšky a rozdínu se po okolí a je to tady mozec. Je to moc hezký, ale v této výšce už začínají kameny být lehce pokrytý sněhem a potřeboval bych nesmeky, který jsem si z důvodu toho, že jsou ostrý do letadla nemohl vzít, tak to bohužel diskvalifikuje jakýkoliv pokus o zdolání této kopce. Tamhle nadat směr. Jinak jsem chtěl ještě poděkovat Filipovi, že jsem si půjčil jeho čepici z auta. Díky, kámo. A chtěl jsem ještě prodiskutovat vliv té nadmořské výšky na mě. V klidovém stavu necítím žádnej, jsem momentálně asi ve 3000 metrech, není mi nějak blbě, jsem v pohodě. Ale při pohybu cítím, že se jako rozhodně víc zadýchávám a věci, které bych vyšel asi normálně, nejsou tak jednoduchý. A možná na to má vliv i ta nemoc, že jo, já jsem kašel, takže plíce možná nejsou ještě úplně v čilu, ale možná oboje hraje faktor. Mělo by tady být asi 15% kyslíku v atmosféře momentálně v těch 3000 metrech, což je už v podstatě o 6% méně než normálně, že jo. Takže už to možná je trošku poznat. V těch 4000 by bylo 12. Třeba jindy. Ač počasí na začátku mýho výšlapu vypadá tragicky, tak jistě jsem roky rozdělový. Už je dokonce vidět krásně jižní hřeben Aragace, ale na druhou stranu. U toho jezera je pár docela zajímavých věcí. Je tam transformátor z Titanicu nějakým způsobem, možná jako replika nebo ten samý typ, každopádně je to tam prostě vystavený, takže to nafotím a ještě jsem na ten cíč. Tak teď papa. Přátelé, už nádherně vidět západní vrchol hory Aragac se svými 4007 metry, ale moje kroky vedou k staré sovětské observatoři, takže na to se jdu podívat a pak se určitě kouknu na ten transformátor, teda jo, je to transformátor, takže zatím. Jinak tamhle v dáli ty budovy, tak to je Aragatské výzkumné centrum kosmických paprsků, který bylo založeno někdy po druhé světové válce. Nachází se ve výšce 3200 metrů a probíhají tam vlastně, respektive spíš dřív tam probíhaly výzkumy v částicové fyzice, hlavně na pionech a muonech, takže docela zajímavý místo i z pohledu fyziky. Je to opuštěné, vypadá to, že to není ani dodělané. Nevím, kdy se to začalo stavět, nenašel jsem žádné informace na internetu, ale ještě se potom podívám. Tak jo, tak zatím. OK, už jsem to tady prošel, vypadá to celkem post-apo a už jsem si chtěl tu Wikipedii dočíst. Ten výzkum tady začal už během druhé světové války, už v roce 1943 a používali tady hmotnostní spektroskopy, což tehdy si můžu představit, byly docela velké mašiny. A kdybych tady někoho potkal, tak bych se rád zeptal, jestli by mi nějaký neukázal, jestli ho tady pořád nemají, ale nevím.
vypadá to, že někdo je venku a takže to asi točím zpátky k autu a mezi mocet. No pánové, tohle je transformátor z Titanicu. Teda jsme to píšou. Nechci se zpět k němu moc přibližovat s telefonem. Ale zkusím po něm hodit něco kovovýho. Jestli magnet pořád magnetuje. Magnetku pořád magnetuje. Jo, Zdarec, hlásíme se z posledního dnu v Jerevanu. Je tady asi před bouřkou, proto mi tak stojí vlasy. A Krištof je na rande. Zase. My jsme chtěli jít do muzea železnic, ale měli zavřeno. Stejně jako každé další muzeum tady. Takže poslední asi 2 hodiny chodíme městem bezradně a bezvládně, snažící se najít něco zajímavého. A Zatím jsme našli jen kapitalistické treps. jo. No, jdem teďka na metro, směrem potom odjedem na nějakou synagogu. To může být zajímavé. Katedrálu, podíváme se tam a pak jedem dom na letiště. Já o půlnoci odevzdáváme auto, už je vysátý, umytý, takže tak a ve 4 nám to letí. Jo, ve 4 letíme, 4:20. Ve 4:20, přesně tak. A tak přátelé, už čekáme v Jerevanu na letadlo, respektive čekáme, až se nám otevře check-in. Už je tam asi hodinu napsaný, ale ještě to neotevřeli, protože jerevanské letiště, jo, proč tam vůbec potřebujeme, když nemáme žádný zavazadla, že? Potřebujeme tam, protože jerevanské letiště nepodporuje z nějakého důvodu check-in přes telefon, takže jsme si museli chánět někde tiskárnu a tisknout si papíry, na kterých je napsáno, že máme jít na ten check-in, takže snad nám to tam dají zadara, jestli ne, tak jim to omlátím o hlavu. A tak, takže budeme dál informovat a zatím zdar. Tak jo, přátelé, zvládli jsme to, dokonce Krištof se zvládl vrátit z rande. I když jste ho ještě neviděli. Bylo to úspěšné rande. Že? Nic. Právě nás zkontrolovali a už jsme jak se to jmenuje? Smokers Dar Younger. V této zóně a míříme na gate, no. Takže se mějte hezky. Uděláme ještě nějaký konečný zhodnocení, asi až přiletíme, nebo možná ještě teďka a zatím zdar. Tak přátelé, rozhodli jsme se to ještě zhodnotit nakonec, jak se nám ten výlet vlastně líbilo a co bylo na Armenii super, co bylo méně super a tak. Co bychom vyzdvihli, tak určitě je arménskou přírodu, její lidi, i Jerevan určitým způsobem. Ten chaos, který tam panuje, byl taky do určitý míry stežlivý. Ve dne, jo. V noci ne. V noci to spůlku. Počkej, vlastně Jerevan podle mě jako nejhezčí, ale to centrum teda, ta periferie ne, asi úplně. No, vrátíme se sem. Bude to super, budeme zdraví, nebudeme mít chřipku. Arménie, země hor, země vody, země dobrých, úžasných lidí a Part 2 to špatné. part 2 bude pokračovat tím dobrým. Aha, tak jo. Země krásných řek a země dlouhých, docela dobrých silnic, země magorských říčů, země nekonečných dopravních kamer. Jo, dost pravděpodobně nám přijde pokuta, protože mi to cvaklo. Život. Teda nám ne, spíš té společnosti, která nám půjčila auto. Ne, no to přijde to ty. Pak to přijde mně. Máme nabouraný auto. Jo, nabourali jsme auto, teda my ne, někdo nám ho naboural, ale zaplatí to asi pojišťovna, takže dobrý. A doufám, že ten kout světa
respektive to, co se v něm děje, brzo skončí a bude tady všem zase dobře. I když to Arméncům asi prostě nebylo přáno nikdy s těma všema lidma, kteří okolo nich žijí. Ale S tím mají dobré vztahy. s Iránem a s kým nemají dobré vztahy? Azerbajdžán, Turecko a hlavně Izrael. Ano, všichni nesnáší Izrael. Sice tady mlátí muslimové ze všech stran, ale Může za to Izraelci. může za to Izrael. Aspoň tak mi to bylo řečený teda. Ano, ale život. No. Snad tahle válka brzo skončí a snad se sem budeme moct vrátit bez těchto všech bezpečnostních opatření a bez toho, v jakém stavu ta země teďka je. Takže s Bohem Arménie. Bylo to krásné. Dorazili jsme do Vídně. Šlo to bez problémů, zatím. Jsme unavení, Krištof, myslím,